Jsem si jistý tím, že ten, který ve vás začal dobré dílo, je dovede až do konce. Já věřím tomu, že když on myslí na člověka, že se dívá primárně na to, co je vevnitř. Já věřím, že křesťanství, nebo to, čemu my tady věříme, je primárně o tom, co se děje vevnitř. Pro mě, když mě někdo zraní, jo, bolí to, když já někoho zraním, je to smutné, ale největší bolest, co jsem kdy zažil v životě, bylo, když jsem byl zklamaný sám ze sebe, z toho, kým jsem, z toho, co jsem někomu možná udělal, z toho, že nejsem schopný něco udělat. Možná, že jsi slyšel sám sebe říkat věci, nebo dělat rozhodnutí a věci, které jsi říkal, že bych nikdy neudělal a najednou si skončil u toho, že to děláš. Víš, že mě miluješ? Já už ani nevím. Víš, že jsem tě změnil uvnitř? Víš, že mě chceš následovat? Víš to, že jsi na mé straně? Já už ani asi nevím. A proč nevíš? Kvůli toho, co jsem udělal? Kvůli toho, co jsem řekl? Pokud tady Bůh něco začal v tomhle týdnu, tak já bych nechtěl, aby v tom následujícím týdnu, kvůli toho, že možná se něco stane, kvůli toho, že budete zlomení, nebo kvůli toho, že prostě do toho přijdou jiné věci, že byste tohle nechali být. Protože Bůh je připraven dokončit věci, které on začal. A pokud Bůh s tobě začal něco během tohohle týdne nebo dneska, tak prosím tě, buď otevřený tomu, aby to dokončil.